Takže jedná se tady o 46. ročník velké ceny města Hradce Králové. Je to tradiční kritérium centrem města. Co se týká účastníků tady toho závodu, začínáme závodem dětí, potom následuje hobby závodníků, ve kterém se na startu objeví několikanásobní účastník Tour de France, Pavel Padrnos, vítěz Stanley Cupu, Zdeno Chára, Jaromír Kurmenský, Jan Valach, René Anderle, myslím, a po tomto závodě bude následovat závod kategorie Elite, který se jede na 40 okruhů. Je to závod, který si myslím je trošku náročný v tom, že část je po koskách, část je po asfaltu. Pokud by nám pršelo, bude to pro závodníky dost nepříjemný, ale budou se s tím muset vypořádat, jinak kategorie hobby jede 40 minut plus jeden okruh a kategorie elite jede 40 kol. Zdena Cháru jsem viděl poprvé v životě, měl jsem teda tu možnost se tady s ním teďka podat ruku, musel jsem se dívat hodně vysoko, abych mu viděl do obličeje a je to opravdu oprávněný, podle mého názoru se mu říká medvěd. Díky Zdenu Chárovi samozřejmě tady to kritérium získalo na atraktivitě. Myslím si, že se na něj přijde podívat hodně diváků a pomůže to nejenom cyklistice, ale i tady tomu našemu závodu. Samozřejmě to určitým druhom nějaká příprava, ale skoro je to iba trénink a nepřišel jsem sem závodit. Naozaj tréningovo si len dobre zašportom a mať celý dobrý pocit. Hovorím, ja sa nejak moc dopredu drať nebudem a nebudem sa snažiť samozrejme o niečo, čo, na čo nemám a vlastne v tejto časti leta a sezóny naozaj nemám ani najazdené, nemám ani moc ako na tom bicykli natrénované, čo ma čaká. No tak samozrejme mám ešte zbytok celého leta a na tú prípravu, na sezónu a samozrejme mať dobrý začiatok sezóny a hlavně, aby se vyhnali zranění a mali mať vlastně podobnou sezonu, jaká byla vlastně táto. Dostal jsem se k tomu cez vlastně Reného Anderleho a Pavla Padrnosa, který jsme, s tými jsem vlastně dlouho už kamarád, samozřejmě Jano Valach. V Hradci Králové se mi velmi páči a naozaj zatím to vyzerá na velmi dobré profesionální úrovni, takže jsem spokojený. Samozřejmě na každý závod je potřeba trénink, takže posledních 10 dnů jsme věnovali s klukama ježděním, nejsem tady sám, jsem tady s kamarádama z Brna. Hodně technický okruh, trošku určitě bude nepříjemný, jestli teda přijde déšť, ale nicméně kritérium, hladký závod se závěrečným sportem, určitě to bude zajímavý závod. Mně se podařilo vlastně i takový průřez profesionálním pelotonem, že jsem zkusil tu italskou školu, pak jsem šel do americké stáje, takže takový dvě rozdílné úplně mentality a určitě to bylo období, které bylo velmi příjemné a bylo to hezké si to prožít. Závodní s Lencem samozřejmě, to byl takový ten bombonek, samozřejmě dostat se do týmu k Lencovi a ještě k tomu na Tour de France, tak nebylo jednoduchý, vždycky to byl nějaký výběr, který se rekrutoval z 19 lidí, takže ten výběr byl opravdu tvrdý, ale určitě chovám velmi pěkné vzpomínky na první tour v roce 2002, kterou jsem měl s Lencem a tu úžasnou atmosféru. A samozřejmě dnešní závod je to o něčem jiným. Na tour je to o třech týdnech závodění, hory, rovina, dá se říct všechno. Tady jsme na trochu specifickém závodě, rovina tým, kdy rozhodne poslední spurt. Rovina ty závody ve větru, určitě tam se cítím daleko lépe než v nějakých Alpách. Se Zdenou se známe dlouho, byl jsem za ním v Americe, byl jsem se dívat, jak hraje hokej a celkem mě zajímá, jak jezdí na kole, protože samozřejmě plánujeme spolu i nějaký výlet na tour, protože se stýkáme. Byli jsme se podívat v Trenčíně za ním teďka, když přivezl Stanley Cup, takže se známe hodně dobře a jsem zajímavý, jaký rozdíl to pro něho bude hrát hokej v 10 lidech a pohybovat se v pelotonu mezi 100-120 lidma. Závod pro mě to bylo nostalgický dost, protože jsem tady vyhrál hlavní kategorii před 11 lety, takže to byly strašně hezký vzpomínky a dost mi pomohlo, že vlastně ten okruh znám a že jsem ho jel už několikrát. Myslím si, že Zdeno Chára překvapil, že byl schopný ten závod absolvovat vlastně celý a počínal si podle mě dobře, jako zkušeně. Tak určitě ty podmínky nebyly ideálne a na začiatku začalo veľmi pršať a samozrejme na mokrej vozovke a na mokrých kockách sa dosť šmíka. Ja som sa snažil držať toho
ty čelné skupinky, jak silné vláda, ale to sú naozaj chlapci, ktorí majú najazdené a mnoho sú na tom lepšie ako ja. Takže ja som len potom už len odskočil a už som si vyšiel svoje tempo a snažil som sa vlastne odmakať to až do konca. Určite boli momenty, kedy sme mali viacerí tam na mále v zákrutách a na tých kockách, ale našťastie sa nič nestalo, aj keď to bolo veľmi tesné. Ja som si spomínal, prečo som sem prišiel. Dobre si otrénovať, odmakať to od začiatku do konca. Ako za mladá! Tak takhle sme Kejvala v jeho bohaté kariére videli mnohokrát. Ľuboš Kejvala!